Já bych začal ke stylu celkově. Spousta lidí má pocit teď teda ve spojení s včerejší dnešní premiérou v Národním divadle, i že Belkan to je blbá muzika, že to je furt jenom umcaca. Je to, když se to tak hraje, ale je tam strašná spousta artikulačních drobností, které právě to dělají zajímavý a s kterými ta muzika je nádherně bohatá. A tady v té árii je strašně moc. Když se do toho podíváš, tak tam jsou hnedka nad Angelo a akcenty. Takže vlastně první tak je krásně svázaný, druhý už může být trošku vyakcentovaný. A ještě o kousek dál na Lebano, já to mám na posledním řádku, jestli máme stejný formát, tak tam je dokonce staccato. Což je trošku těžký, protože pak má tendenci to B znít zdvojeně, ale když se na to myslí, tak je to hrozně hezký efekt. Tak jestli začneme ještě jednou od začátku a zkus to číst a zkus dělat opravdu všechno, co je v těch notách dynamicky a artikulačně. No, moment. A to právě to musí být rozdíl, jo, že... To druhý musí být víc svázaný než to první. Super, pardon. Ano, ale vždycky jenom ta druhá půlka té fráze. Prvně vždycky legato, a pak jenom Angelo je trošku víc od sebe a Grino je dohromady. A jak tam děláš teďka ty akcenty, tak v Angelo zní trošku dvě L. Jo, co nejvíc vydržet to E a to L říct až s tím následujícím vokálem, ne u toho E předtím. Parla zase je akcent. On se tam trošku udělá sám, protože je to nejvyšší nota v tom taktu, ale je jenom o tom vědět, jak se říká s fotografováním, naučte se všechny pravidla a pak je zapomeňte. Tak úplně stejně, když člověk ví o všech těch věcech, tak pak už to zpívá jenom jako písničku, protože to vlastně nic jiného není. Ale je fajn to vědět, protože jinak to zůstane zbytečně placatý.
snese to o hodně víc konzonant. Jo, to je všecko, ono to zní přehnaně, ale aspoň jsme ve velkém prostoru, tak si to můžeš vyzkoušet. Du weißt es, teure Seele. Vlastně to je trošku ve většině případů, jsou výjimky, ale v naprosté většině případů vlastně skoro do C. Hielt ich, protože ono to pak jako zní jako to pro ostatní, ale je mnohem konkrétnější. Herzenkrank. Protože jinak prostě tady, tamhle nahoře už to slyšet nebude. A teure může být to. Protože zkusit to teďka jenom v tichu bez ničeho, jenom říct ten text. Ja, du weißt es, teure Seele, dass ich fern von dir mich quäle. Mich quäle. Jo, hele, a když jenom šeptáš, ja, du weißt, můžete mi to vypnout na chvilku? Ja, du weißt es, teure Seele, dass ich fern von dir mich quäle. Vlastně nemusíš vůbec mluvit a jenom ty konsonanty, když se přeženou, tak jsou slyšet všude. To s sebou nese němčina, bohužel. No, děkujem. Furt to může být jako mnohem víc ještě, jo. Je. Jak říkal kámoš, já hrozně rád zpívám německy, mám vždycky pak popraskaný celý piano, když se to víš. Mich quäle, zase a tohle po I, po E je to ch víc vepředu, než je český. Jo. Macht je vlastně stejný, ale mich je takový mezi ch a š, hodně vepředu je nahoře. Víš to? Mám pocit, že teď se mělo tleskat, i když to byly jenom 2 takty. Tak... Je to věc vkusu, ale mně se hrozně líbí, když ta árie tak jako trošku napadá, když je jako přeakcentovaná. Přeháním, ale vlastně jako trošku přehnaný ten akcent, aby byl něčím divnej. To řečeno, bianch'io lo stesso fuoco, fui quel pazzo non son, hezký legato. Jo, to je nejtěžší na těch bufózních rolích, že oni musí znít rozsekaně a přitom jako hlasově to musí být furt na dechu a furt to mít frázi. Takže pocitově v hlavě, ano, je fajn to akcentovat, protože ta muzika si o to říká, ale pod tím to musí furt být svázaný, aby to byla hezká fráze a jak je naposled fui quel pazzo non son, tak to může být mnohem víc než ty 2 fráze předtím. In
Teď už bylo dobrý, předtím jsem si tady psal, že Perilli si zpíval jako málo E, skoro jako 2 R, a Flemma naopak málo M, teď to znělo dobře, tak jenom, jestli to byla předtím momentální chyba, tak to je jedno, jestli ne, tak si to napiš. Tohle je přesně to místo na to hodně legáta pod tím štěkaným. No a hlavně, že vlastně zpíváš jedna nota, ale mezi tím vyslovuješ che col tempo e coi perilli donna flemma, a ta výslovnost dělá trošku, co jsme říkali s Evou. To samý. Je to tak ve všech jazycích, není to, že by se v italštině člověk měl flákat. Čím víc budeš vyslovovat, tím víc si ušetříš práce se zpíváním. Protože ty konzonanty ten zvuk nesou sami. A pak člověk do toho nemusí do toho hlasu tolik prát. Takže vlastně in quegli anni in cui val poco la malpratica ragion. Pratica a ragion se můžou klidně zarolovat. Když je to po konzonantě, tak to nevadí, když je to jenom jedno R. Ebbi anch'io lo stesso fuoco. Fui quel pazzo cor non son, fui quel pazzo cor non son. To si rozmyslíš, jak to chceš, aby to bylo pokaždý trošku jiný. Che col tempo e coi perilli donna flemma capito e i capricci. Zase capricci, protože on to zní jako tak kapriciózně. Dalla testa. Tak zkus přehánět výslovnost. Bezva. Ještě jsem zase k tomu něco chtěl říct, zase už nevím, takže to asi bylo fantastický. Děkuji. Zdvihy a tohle to všechno už super. Sorry, teď jsem mohl nechat to CC ještě. Druhý bello, zkus jakoby naslovit, trošku to děláš, ale může to být ještě maličko víc, 2 B. Piace bello, bello. Voandare, břinklo ti to D, tak jako D, není voandare, měkčí, italský. Porta Rossa, může být víc jakoby toho S. Teď to znělo tak něco mezi S a Z skoro. Comperar. Jsem si tady napsal, asi mi to znělo jako 2 R, nevím jistě. Tak jenom pozor na to, že comperar je jenom jedno, tak zase ať to neroluje. Jo? Můžeme mi piace? Mi piace? Mi piace.
mám pocit, že si to děláš trošku těžší, protože zatahuješ průběžně a přitom by se ti hodilo, kdyby to bylo o kousek rychlejc. Jo? Nepokládat se do toho víc, než je nutno, protože to správný tempo máš v pianu. Andrej, zkusím. A Andrej je zase to samý, jo? Andrej sul ponte. Protože, pardon, když se ten jakoby neutrál udělá dobře, já vím, že neutrál pro někoho je skoro sprostý slovo, ale když se udělá dobře, tak zní jako ten vokál, který má znít, akorát si člověk přitáhne jakoby na pomoc dobrý vlastnosti těch ostatních vokálů. Takže Andrej, já si budu jakoby pro sebe myslet Andrá, ale vepředu prostě vyslovím stejně E a tím pádem Andrej sul ponte vecchio. Zní to furt jako E, ale já se s tím nemusím tolik dřít. Super, a tam už ale pak jenom jedno R. To už si všecko vydala na vorej a tady už bude jenom morír. A celkově bacha na D, aby bylo D hodně vepředu, aby nebylo D český, jo? Stává se ti to občas, konec stránky. To je ono, ještě furt máš pocit, nechat si hodně prostoru, aby netahal zbytečně nahoru. Super, no, to je úplně o něčem jiným. Nevytahovat se za tím tónem, jo? Když za tím tónem jdeš nahoru, tak tam nikdy nedojdeš. Když na něj půjdeš ze zhora pocitově, tak to máš pohodlnější. Děkujem.